Zdravíme unikátní svěžné vločky a vítejte na můj kanále, kde se nepřirozeně nasledovat něčím, na čím je ostatní lidi jen mávli rukou. Tak si to představte. Právě skončil můj nádherný krásný víkend po YouTuberingu. A předtím byl jiný víkend po YouTuberingu. Takže jsem měl dva týdny, kdy jsem měl YouTubering a z nějakého důvodu já nejsem nasranej na věc, která se stala během tohoto festivalu, nebo na způsob, jakým lidi reagovali na tohleto, nebo co nějaký youtuber udělal na tom festivalu. To je neuvěřitelný. Tady máme několik možností. Za prvý přestávám si těch věcí všímat, za druhý lidi přestávají dělat, nebo za třetí lidi se přede mnou už tak schovávají a prostě snaží se být nenápadný, že já si to akorát nevšimnu, ačkoliv se to furt děje. Tohle znamená, že tohle je poprví, co jsem se účastnil v nějaký velké akce a nechci se podřezat. Vole! Tohle video bude muset být vojenče jiným, evidentně. Takže dnešní video se týká Messengeru, Instagramu a dokonalých, perfektních designérských věcí, které tam dali, který mě váže serou. Ano, je mi jasný, ty jsi unikátní, jsi dá vločka, která tyhle věci nemá nainstalovaný a nepoužívá Facebook a nepoužívá Instagram a tak. Super, gratuluju, super, skvělý. Dobrý, já mluvím na ty lidi, co to používají. Zhruba tak třikrát za týden, co vystává, stává, že se s někým píšu nějaký super důležitý věci o tom, jak obsadíme nějakou nezávislou zem nebo něco takového, a najednou z nic, mi ten člověk pošle. Víte proč? Protože mi chce ukázat samozřejmě, jak úžasný jsem a zdůraznit to právě palce nahoru. A nebo kvůli tomu, že zrovna náhodou vzal nějak mobil tady někde v kraji a zmáčkal svým palcem to úžasné tlačítko na palec nahoru. Což vypadá, jako kdyby byl totální kreten a z ničeho nic uprostřed hovoru včera mi umřela babička bla, bla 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 bla, udělá... Já absolutně nechápu, koho geniální rozhodnutí bylo tam dát právě ten zasranej palec. Opravdu, upřímně, používáte tu věc na tak často, že potřebujete, aby tam byla zvlášť jako speciální tlačítko. Já teda ne, a když to používám, tak to používám ironicky, jako odpověď na to, když to někdo pošla obilem. Další je pak případ, kdy jsem zaměstnán podobně důležitou konverzací o něčem super skvěle důležitém a z nic, mi někdo volá. Ale nevoláme na mobilu, tak jak by se očekávalo, ale voláme přes Messenger. A v tu chvíli, kdy mi začne volat, tak to hnedka zavěsí. Proč? Chce mě prozvonit? Chce snad slyšet můj úžasný hlas, ale potom se stydí a rozmyslí si to? Ne, je to kvůli tomu, že to tlačítko na to volání je umístěný děmetně nahoře a opět je jednoduchý ho nějakou úplnou náhodou zmáčknout. Tady je skoro otázka, jestli ten messenger skutečně dokáže volat, nebo tam má jenom to vyzvánění a nikdo to v životě nevyzkoušel. No ale palce nahoru a volání, to ještě je ještě v pohodě. Ještě lepší v tomhle ohledu je Instagram a jeho instantní zprávy. Což byl chodem Instagram má zprávy, a to nevěděl jakou dobu. A pak jsem zjistil, že to má schránku, a pak jsem občas někou odpověděl, nedělám to často, takže se nestažte mi nějak extrémně psát, malá šance, že vám odpovím. Ale stane se, že mi třeba někdo napíše, že jsem čurák a že se mám zabít a blablabla, bla, bla, já mu odepisuju tak z něco a tak. A vomilem tam právě kliknu na to tlačítko, který tam je. A víte, co je tam nastavený implicitně, jako tlačítko, který odešlete, jako krásný smajlík, který odešlete? Srdíčko. Takže uprostřed nějaké diskuze o tom, kdo se má vyjít, zabít, najednou tomu druhému člověku pošlu srdíčko. Samozřejmě, neumyslně, zcela omylem, protože jako debil kliknu na obrazovku. Že pak to musí vypadat jako chci tě Vážně to tam není nutný a většina lidí, který znám, to vždycky poslali jako nám vomilem. Proč do píči? Tohle bylo tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě vaše názory můžete trchávat v komentářích. Ty nejlepší, nejkrásnější a nejvíc vomilem napsaný budou na konci příštího videa.